Ahoj a vítám vás u nového videa na kanále Karotka, ve kterém si závěrečně zrecenzujeme Xtron X10 Pro. 60 V, 20 Ah baterka, maximální výkon přes 3000 W, pohodlné pružení, kvalitní nevrzející konstrukce. To je prostě Číňan, kterýho jsem vážně nečekal, že bude takhle pěkný. Pojďme na věc. Úplně na začátek bych rád řekl, že s čínskýma koloběžkama je to strašně těžký. Já pro vás točím teď tohle video, je začátek listopadu 2021. Teď se prodávají tyhle koloběžky, ale je klidně možný, že za 3 měsíce už tady nebudou 2 světla, ale 3 nebo zase jenom 1. Už tady nebude ten motorkový klaxon, bude zase měkčí nebo tvrdší pružení. Číňani zkrátka jednoduše ten produkt stále mění. To jsme viděli vlastně i u klasické X10, která měla dřív super měkké pružení, velice lehonce šlo zatáčet, jedno světlo a najednou trada, 2 světla, motorkový klaxon, tuší pružení. To znamená, to, co teď vidíte, tak se týká Xtronu X10 Pro, který se aktuálně prodává na Banggoodu, je z českého skladu, polského, to je jedno, ono to prostě přes Evropy, a stojí s kuponem, který máte pod videem, něco pod 30 000 korun. Což je vážně dobrá nabídka. Takhle koloběžka vlastně vypadá na první pohled. Na první pohled jako Zero 10X nebo TechLife X7. Je ale nutné říct, že to pouze tak vypadá. Je to něco jako když jste fakt jako na káry a říkáte si, ta holka vypadá fakt pěkně. Pak přijete blíž a zjistíte ty problémy nebo ty rozdíly, s čem se liší od té pěkné holky. A to je přesně X10. Ona vypadá jako Zero. Má to podobnou konstrukci, vepředu klukan, vzadu kyvná vidlice, to je červené. Opěrka pro nohu kovová, velice pevná, velice podobná, ale třeba tady je madlo, což Zero ani TechLife nemá. A opravdu ta koloběžka je pouze podobná, nemůžete ty díly vzájemně měnit. Nebo dobře, jestliže na vidlici je stejný průměr díry, tak by tam šla dá vidlice ze Zera, ale jako není to prostě stejné. Tak, tato koloběžka, co chci říct, na rozdíl od Zera, nemá možnost nějakého háčku po složení řídítek, abyste ji mohli vzít za tu tyč řízení a odnést. Váha té koloběžky je něco kolem 35 kg. Musím říct, že pro chlapa typu já, to znamená kancelářská krysa, bez jakéhokoliv svalstva, to zvládnu odnést. Nevidím problém v tom, kdybych si měl tahat třeba do druhého patra. To asi jako v pohodě, když si dám malou nadechávací pauzičku v prvním patře, do 4. do 5. nebo veď už bych to tahat jako fakt nechtěl naložit do auta, nic z toho není problém. Tato koloběžka, když vezmu konstrukci, tak je zatraceně kvalitně vyrobená. Je fakt velmi dobře vyrobená, není na ní nic, co by z výroby vrzalo, křupalo, nic takového. Je to úplně jiný kafe, než je Boyeda, Laotie, Yume, Yanobike a tak dále. No dobře, Yanobike dělá tu samou koloběžku jenom s jiným názvem, takže to zase jako abych byl férovej. Ale to je věc číslo 1. Věc číslo 2, pružení. Tak vy jste mohli vidět už při té první jízdě, že se vám říkal, že to pružení trošku stuhlo. Je to pravda. Ty dráhy těch tlumičů jsou přibližně asi stejně dlouhé a když se člověk jako fakt zasnaží, tak dorazí až na doraz. Ale to pružení je tuší. Tím pádem ta koloběžka se s vámi nenaklání dopředu dozadu při akceleraci a při brzdění. Nic z toho se neděje, co bylo na první X10, co jsem měl bez Pro, 52V verze. Ale to pružení je stále zatraceně komfortní. Co navíc, už dávají silniční pneumatiky, které i tak mají velice slušný vzorek. Tím pádem to není nějaký jako sliky. Gumy jsou fakticky fajn a pokud se nebyl tohle, to jsou gumy, které se obouvají i na, řekněme, značkovější koloběžky z takové ty kabučka, Zero a tak dále. Prostě ty gumy jsou za mě osobně jako fakt v pohodě. A bez problému je můžete používat. Dále, co se týče konstrukce, tak stuhlo to zatáčení. Pořád jde velice příjemně, ale je tuší. Tím pádem, když jsem se měl, tak jsem si ještě porovnával, přenastavil jsem si počet magnetů podle komentáře na YouTube, děkuju. A díval jsem se na Apple Watch, jestli mi to jede podle té rychlosti správně, co je musím vypnout. A takže jsem zvládnul 30 za hodinu držet plyny, to teda nebezpečně, nedělejte to. A dívat se na hodinky bez problémů držet jednou rukou, takže to vylepšili. A ta koloběžka, ona nikdy neměla nutkání voblovat. Ale teď už se to nemůže stát, ani kdybyste byli trubky. Samozřejmě může té absolutní jistotě při
při pomoci tlumič řízení, ten ale bohužel v tuto chvíli nelze nějak namontovat. Neexistuje žádný držák kompatibilní, ty ze zera tam nepasují a nikdo ještě nic nevymyslel, bohužel. Takže je jedině něco samo domo. Na té koloběžce nyní chybí blatníky, já jsem je tam nedával, snažím se jezdit v suchu, jsem jezdil jenom v suchu, takže zbytečný. Pojďme nahoru. Nahoře máme řídítka, tady jsou velice příjemně široká. Nevím přesně ten rozměr, ale je to taková ta šířka. Určitě bych řekl, že jsou širší než na většině koloběžek. Jsou velice pohodlná, je tam spoustu prostoru na různé ověšení taštičkama, držákama na mobil a to všechno. Ta řídítka se od prostřeku ke krajům zužují, ale je to vlastně tak, že první, tak řekněme, 2/3 toho volného prostoru se zužují a pak je ten prostor zužený. Takže držák na mobil vám tam bude držet v pohodě, doprostřed nějakou taštičku bez problému. Máme tady nějaký představec, který si můžete nastavit samozřejmě, abyste to měli přesně rovně. Můžete ho nahradit, dát si ty řídítka potom výš přes nějaký jiný představec. V základu ta koloběžka má řídítka spíše níže. Má 1,75 m. Je to asi na té úrovni, že jako dá se na to zvyknout, ale že by to byla nějaká obrovská paráda, to úplně ne. Na druhou stranu, pokud budete jezdit v terénu, tak vám pomůže to, že si můžete na ta řídítka lehnout, když pojedete někam prudce do kopce. Díky tomu jsem si s tím X-Rem dovolil v té první jízdě dělat takové skopičiny, řekněme. Co chci říct, tak je přesně, jak jste i psali, vidět, že ty kabely mají spoustu místa, takže ta řídítka opravdu můžou třeba o 10 čísel ještě vejš. Ale fakt bych řekl, že výrobce prostě použil kratší tyč. Co je pozitivní, první X10 měla tady problém v tom otvoru, kudy kabely jdou do řídítek, že se tam ty kabely odíraly. To v tomto případě už je vyřešené, je tam dané lépe ta látka, ve které jsou kabely zabalené a už to odírání nehrozí. To je fajn. Světla jsou velice silná, mají 3 režimy svícení, silné, slabé blikání. Na to bacha, ono se totiž jako random přepíná, když vypínáte a zapínáte prout, jo? Takže na to bacha. Takže si to zkontrolovat, je to stejně jako třeba bylo na Wolfovi nebo na všech koloběžkách, co mají tady ty světla. A z výroby svítí nahoru. Takže je nutné je naklopit dolů, ideálně vzít nějaké kleště a tyto plošky prostě ohnout. Já jsem to dělat nechtěl. Klaxon z motorky, ten je velmi silný a velmi nepříjemný. Ten klaxon je určitě fajn na auta, na nějaký hmyz, cyklisty třeba. My o vlku. Ale není moc hodný na chodce, na to bych si pořídil nějaký zvoneček. Skládací mechanismus je stejný, to znamená trojitá objímka 3 v jednom. Vepředu tedy klokan, hydraulické brzdy značky Dyland. Dyland. Brzdy Dyland. Víte co, nejsou to nuty, nejsou to magury, ale když to porovnám třeba se Zoomama, co mám na ES19, tak to vlastně brzdí stejně dobře. Takže tam je vlastně bez problému. Co je naprosto geniální funkce je to, že si můžete tady tím točítkem, což zoomy ani nuty stále nemají, nastavit, kdy ta páčka už má zabírat. Tím pádem, kdy třeba na nami, mi ta brzda zabere třeba až po 1/3, tady už může zabírat už v té první třetině. To je prostě geniální. To je paráda a vůbec nechápu, proč to ty dražší brzdy nemají. To je naprosto úžasný přizpůsobení té brzdní síly. Kromě toho, tato koloběžka má velice dobrou a velice dobře fungující motorovou elektrickou brzdu, díky které ty brzdy nemusíte třeba ve 2/3 případů vůbec používat. Můžete brzdit pouze elektrikou a navíc přitom rekuperujete, takže vracíte energii zpátky do baterie. Brzdy jsou tedy za mě osobně opravdu dobré. Když se mluvíme o baterii, tak ta má kapacitu lehce přes 20 Ah s napětím 60 V. Samozřejmě si vypočítáte, že kapacita je něco přes 12 Wh. Realita je taková, že s touto baterií, tato baterie vlastně odpovídá množství energie, co má třeba TechLife X7S. To je 52 V, ale má to víc amperhodin, ale menší napětí. Takže reálně jste schopni, když budete fakt prasit, jako strašně prasit, 20 km vybito. Když pojedete tak jako normálně, výletový tempo 30-40 pohodička, myslím si, že bez problémů ujedete 40 až 50 km, na ekojízdu potom se můžeme bavit o těch 60 až 70. Taková je realita. S tím si to kupujete. Šmitec, mazec, čau. Co je pozitivní, tak máme tady 2 nabíjecí konektory, tím pádem můžete použít 2 slabší nabíječky, nebo já jsem to nabíjel jednou 5-ampérovou a s touto nabijete za lehce přes 4 hodiny, což je masakr. A ta koloběžka to bez problémů zvládá, nezahřívá se, nic se negativního neděje, pohoda. Co musím pochválit je to, že ten deck je docela slušně utisněný zepředu, takže vody se úplně nějak moc bát nemusíte, ale raději bych to ještě zkontroloval. No a co samotná jízda? X-Tron X10
na rozdíl od jiných čínských koloběžek umí opravdu předvést takovej, řekněme, prémiový pocit jízdy. Kdybychom to brali tak, že čínské koloběžky jsou mainstream ve světě automobilů a takové ty značkové jako Kabu, Zero, Dualtron, Vset a tak dále jsou jako prémie, tak tohle může nabídnout prémiový pocit jízdy. Máme tady skvělý brzdy, velice dobrý podvozek. On je velmi jistý, zbytečně se s váma nehoupe, ale když přijde ta nutnost něco vytlumit, tak to vytlumí. Je to fakt jako hodně povedená kombinace podvozku. Vy si třeba říkáte, dobře, ale když to třeba porovnáte se svojí šíleně drahou Nami, která stojí skoro 4x víc, jaký ten podvozek je? Nami sama o sobě umí být buď to houpavá, anebo se přitvrdí odskoky a už není tolik houpavá, ale není ani tolik komfortní. Tohle z toho umí zkombinovat, řekněme, tu trošičku sportovnosti s tím komfortem. Je to zase úplně něco jiného, ale ten podvozek je vážně hodně dobrý. A tohle je podle mě jako fakt ideální kompromis mezi sportovností a komfortem, kdy je to pořád trošku víc laděné do komfortu. Takhle si představím podvozek na koloběžce, na který chci jezdit dlouhý vzdálenosti. K tomu krásně funguje i ten deck, který je velký, dá se jezdit s nohama vedle sebe, za sebou, opěrka na nohu je velice příjemná. Takže k tomu bez problému. A zase je fajn to madlo, když to člověk potřebuje prostě někam nadzvednout, ať už do auta nebo za něco, a druhou ruku si dá dopředu. Co se mi na X10 Pro také líbí, je to, že má na motorech napsáno X-Tron, což je právě jako fakt cool, a má to rozebíratelný disk, takže velice snadno vyměníte duši v těch kolech, co jsou v balení. Ty pneumatiky jsou standardního rozměru, nově už se budou prodávat i PMTčka, co na to můžete obout, takže pak už to může být fakt jako hodně zábavná koloběžka. No a na závěr, co výkon? Výkon byl podle mě přesně to, co tomu původnímu původní X10, co jsem já měl, chybělo. On tomu nechyběl principiálně samotný výkon, ale dravost. A to tato verze přináší. Maximální rychlost podle GPSky nabídne až 65 km za hodinu, což je, myslím si, naprosto odpovídající 60-voltovému systému. Podobně to má Kabu Mantis 10. Vset 10, ten je rychlejší, ten má hodně silný kontrolery, ten je i výkonnější, ale takovému tomu mainstreamu nebo třeba OXO od Inokimu to tak jako sedí. Tahle koloběžka je ale nádherně živá v kombinaci s tím, že je jemná. Já už jsem vám to ukazoval, ale ještě jednou pro ukázku. Mám nastavený N-soft neboli no-soft a můžu úplně v klidu, pomalinku, takhle jezdit 4 za hodinu. Úplně krásně, jemňonce jí ovládat. A zároveň je tam velký množství výkonu. V tom je tato koloběžka geniální, jak kombinuje ten velký výkon s tou jemnou ovladatelností. Fakt můžete krásně, jemně s ní jezdit. Ta koloběžka má docela příjemný zvuk, takový vrčení, řekněme. To je fajn. Předchozí 52-voltová verze byla úplně tichá, ale super. Plus možnost nastavení displeje, který funguje, na rozdíl třeba od Laote. Ty kontrolery tady s tím displejem si jako povídají reálně a ne jako, že si něco nastavíš, mě to je úplně u zadku. Takže tahle koloběžka, boží záležitost. Já jsem z toho vážně nadšený. Všeho všudy, kdybych ji chtěl používat jako svoji jako top koloběžku, tak co bych udělal? Asi bych si koupil na AliExpressu nebo v Čechách to sehnal, jestli to jde, prodloužení té tyče řízení. To bych určitě volil. Vyměnil bych tady ty gripy, ty jako jdou krásně snadno stáhnout za takové ty jenom trubkovité. Tím se vlastně ty řídítka jakoby pocitově trošičku prodlouží, protože zmizí tady ten výstupek. A to je asi tak všechno. A vohnul bych ty světla a to je všechno. A mám hotovo. Plus bych ještě teda sundal deck. A tady pozor, ono to je, myslím, ty šrouby jsou pod tím šmirglem, takže musíte poodlepit. Podíval bych se do ní, jestli je všechno v pořádku utěsněné. A hotovo, parádní koloběžka. Nezapomeňte, přátelé, je to opět Čína. Takže se k tomu váže všechny ty věci, které jsem říkal o čínských koloběžkách. Po rozbalení je velice vhodné vše zkontrolovat, všechny šrouby a utažení, na to myslete. A pak máte skvělou koloběžku s parádním výkonem, skvělým podvozkem a za cenu pod 30 000 korun. No to se vyplatí, Horste, ne? Tak hoďte mi do komentářů, co na ní říkáte. Budu moc rád za vaše dojmy, i pokud jsou tady nějací majitelé, co jí mají, když mi to hodí do komentáře. Mějte se strašně moc krásně a zase příště. Čau.